jsme tady právě na natáčení, kdy hrajete třeba po boku Vojty Kotka, Aničky Fialové, tak jak jste reagovala i na tady tyto kolegy herecké, že budete spolupracovat právě s nimi? My jsme se poznali už u castingů, vlastně i s Aničkou jsme přímo měli dialog, který dneska budeme točit a Vojtu znám od dětství a musím říct, že jsem ráda, že jsme vlastně, nikdy to není jistý, při konkurzu člověk někoho potká, ten to nakonec nedělá, třeba tady mám radost, že jsme zůstali všichni jako až do realizace projektu, tak velkou radost samozřejmě, to jsou Anička je moje kolegyně z Národního divadla a Vojta je prostě týpek. Scénář je přesně tak, jako samozřejmě napsaný, takže se jedná o opravdu vážné téma, téma zneužívání žen. Pro koho si myslíte, že tady tento seriál je především určen, jakou cílovou skupinu si třeba najde? Já si myslím, že toto téma je pro všechny. Samozřejmě určitě to bude věkově omezené, co se týče nějakých záběrů, které, na které se můžou děti koukat, ale co se týče informovanosti, myslím, že je to pro všechny, právě i pro mladé diváky, aby věděli, co se může stát a jak jsou někteří lidé, jak dokážou manipulovat. Může tady tento seriál i napomoc tomu, aby možná toto téma bylo více otevřené a více řešené? Myslím, že tohle může pomoct dokonce, i jsem si říkala, konkrétním obětem těchto jako rituálů, že si třeba uvědomí až teprve, když to uvidí, že vlastně byly obětmi. Protože v těchto případech často ten člověk nemá pocit, že byl obětí. Jo? To je tak dobře zmanipulovaný, tak dobře vytvořená situace, ze které nemohou couvnout, že vlastně oni ani nevědí, že byly obětí nějakého jako spiknutí nebo zneužití nebo dokonce jako znásilnění v tomhle případě. Často ženy i tento problém nechtějí řešit a nechávají si to pro sebe, že možná byly obětmi. Tak co byste možná takovým ženám vzkázala? Já bych se nebála těch institucí, možná to máme tak nějak zakódované z dětství, nebo že jako, nebo ještě z dob z komunismu, že vlastně nemůžeme věřit autoritám. Tady v tomhle případě si myslím, že jako se to tak neuvěřitelně posunulo dopředu, zrovna jako ty kriminalisti a nejenom a vůbec policie, že se jim dá věřit a že nikdo si nedovolí takovýhle problém podcenit. Že bych se prostě nebál. Ale samozřejmě je to strašně komplikovaný a vždycky je dobrý mít někoho, komu člověk může věřit, můžete mít doprovod k jakýmukoliv výslechu, nebo můžete to udělat anonymně, můžete to, vlastně je tam spousta forem, jak se o svůj příběh podělit a nebát se, že přijdete o své soukromí.